zdá se mi, že ta tvorba pro ty děti je taková nějaká jednoduchá, že nemusí vůbec přemýšlet, že se to jenom hejbe, má to třeba jenom jedno oko, od někud to vykukuje, a nebo někdo někoho sežere. A já musím říct, že na tu tvorbu se dívám velmi nerada, když ji občas jenom slyším, že tam jsou takový zvuky u toho. Tak já říkám, vypnout, budeme si číst. Vy jste přijela do Zlína na jubilejní ročník filmového festivalu. Jaký zde máte program? Nadupaný, velmi na minuty spočítaný, to je, musím říct, že mě paní ředitelka protokolu řádová nešetřila, ale přesto všechny ty akce procházím velmi ráda, protože jsou tady příjemní lidi, ale hlavně je krásný to, že ten festival vůbec vznikl, že byl zorganizován a že je, protože jinak by vlastně přerušili tu krásnou tradici a ten zrovna 60. jubilejní by se nekonal. Tak jsem tomu ráda a ráda tomu tady asistuju a posloužím. Zlínského filmového festivalu jste se zúčastnili již mnohokrát, tak jaký na ty předešlé ročníky máte vzpomínky? No, já si vzpomínám na jeden velmi výrazně, a to bylo ještě teda za totality. To tady nebyl tak upravený ten park pod hotelem, to byl teda park, tehdy tam byla zeleň a květy a šeřík. A já jsem, protože festival se konával ne jako dnes v květnu, a konal se poslední týden v květnu, aby mohl dosáhnout 1. června Mezinárodního dne dětí. A já mám 25. května narozeniny, tak jsem tady několikrát ty narozeniny slavila a jednou jsem je tady slavila za přítomnosti pana režiséra, taky už není mezi námi, Zdenka Syrového, že natočil svůj první film a hned ho zakázali. Takže my jsme se znali z jiného média, z dabingu. A on potom začal po revoluci učit na škole a měl tady svoje žáky. A jeden z nich byl Zdeněk Zelenka, potom tam byl Filip Renč a Jiří Strach. A oni ho tak obklopovali, toho svého pedagoga, já jsem najednou řekla, kluci, já mám narozeniny. A oni zmizeli a vrátili se s kyticí bez toho všeříku a tulipánu, který tady květli. Oni tady orvali ten park a já jsem se strašně lekla, že já si budu muset jít přes recepci a oni budou vidět, že to mám já, že jsem to utrhla, protože ty květiny znali. Takže vím, že jsem se skrývala s tou obří kyticí a že jsem tady, to si na to vzpomínám, jak jsem tady prožila svoje jedny krásné narozeniny. Na jaké úrovni jsou pro vás filmy, které vznikly v posledních letech pro mládež? No tak pravda je, že já jsem teď tady tuhletu tvorbu trošku opomíjela, protože jsem neměla s kým na ty filmy chodit, ale teď to doženu, protože mám 4 vnoučata jako schody a říkala jsem si, že s nimi musím jít na nějaký opravdu krásný film, až teda pomine tahle ta složitá doba, jim ukázat, jak vypadá opravdu film a ne ty takový roztříštěný seriály, který někdy je, myslím, moc dobře ani nevychovávají, ale běží v televizi non-stop. Takže občas jim to zavřu a dávám si za úkol teď právě po tom návštěvě Zlínského festivalu, že na nějaký dobrý film musím vzít. Dnes večer dostanete na Galvečeru Zlatý střevíček. Co to pro vás znamená, tato cena? No, že to bude jediná neživá věc v mém zvěřinci, protože já mám doma toho výše zmíněného českého lva, pak mám takovou bronzovou lvici Elzu, pak tam mám zlatého krokodýla, pak tam mám takové mluvící hlavy z dabingu, mám tam několik jako zvířat a tady toto bude jedna neživá věc, tak se těším, že tam zazáří. V této době prožíváme koronavirovou pandemii, proto bych se vás chtěl zeptat, jak prožíváte tuto dobu, tyto složité časy. No, my jsme byli půl roku poctivě odstraněni teda z hlavního města, kde to hodně řádilo. Byli jsme na venkově, celá rodina, já s malými teda 4 dětmi, takže jsme se snažili tomu, jak to šlo vyvarovat. Ale zase pro mě paradoxně to přineslo to, že jsme ta rodina byli pohromadě a zjistili jsme, že jsme spolu rádi, že spolu umíme být. Tak já vám moc děkuju za rozhovor. Já děkuju, že jste mě vyzvali k rozhovoru.